Jakoby hlavní, tady je Komenská, jakoby kabelová rozvodna jako městská, toto je víceméně městský území a toto je okrajový. Já ti můžu dát hned tady nějaký vytýčení na pondělí v Ropčici. Ještě tě k tomu utisknu. Jednou mapu. Jo. Jo. Ano, Hrubčice, 8.30, to chci. To je jakoby, dále tam bez zvuku, že? Tohle. Tohle. A tohle. Super, a můžeme. A můžeme. Můžu otevřít bočí, ne? Zajímavý. Jestli se můžu jako zeptat, kam to vyrážíme? Teďka vyrážíme do obce Sobisuky, na vyhlášená porucha po bouřce. Tak, přilba. Zkoušíme. A ty to kazí 225 V, 223 V, 225 V. Můj jedna věc je na tom, tak si to zjistí, že se to zkusí proti sobě. 390, takže je tam všechny fáze. 388. 386. Takže tady je to v pořádku. Z trafostanici dochází všechno, dál to odchází. Tam na rameno. Jak skupina Tibis a dejme. Připraven bude teplý čaj pro děti, svatá Filantion. Akce proběhne. Zveme občany na 11. zasedání zastupitelstva města Plumlova, které se bude konat ve středu 23. listopadu od 17. hodin. Dávám štít dolů a lezu nahoru. Povolíme šroubek a zjistíme. No, doufám, že to... Otvíráme. Super. Máme tady tři pojistky. Teď si to odzkoušíme. Tahle. A zjistili jsme, že prostřední pojistka je vadná, jo? Nejde elektřina do domu a našroubujeme novou.
Přijde do Mudy. Takže tím pádem tady odsud po dům. Tak. A je to. Jo? Dobrý. Takže zašroubuju skříň.